24.3.2018 se již po čtvrté zapojila obec Strážovice do celorepublikové akce Keltský telegraf. Smyslem Keltského telegrafu je propojit místa v krajině a ty, kteří se telegrafování zúčastní pomocí světelného signálu. Spolu s účastníky přišla také šamanka Ljubica oslavit jarní slunovrat a zapojit se již do známé staré tradice keltského telegrafu. Pro všechny bylo samozřejmostí přivítat jaro a uctit všechny živly. Vytvořením malého oltáříku, na kterém byly zastoupeny všechny živly, se připravili přivítat živlové bohyně naší země. Vzduch, který symbolizovala kadidelnice s vykuřovadlem, jenž čistí vše, co nás tíží, abychom se opět mohli znova na jaře nadechnout a probudit každé místečko v našem těle. Oheň, symbolika svíčky, věčný oheň v nás, ten, co v nás opět zažehne žár a my můžeme vykročit do nových začátků. Voda, čistá pramenitá voda ze studánky v Mutěnicích, kterou jsme všichni byli pokropeni a procítili tu sílu, jenž nám dává, koluje v nás, sytí a čistí nás. Země, oslavili jsme i hodinu země posvátným spojením země a vody. Každý z nás byl zasvěcen do mystéria země jako dárkyně všeho, bylo požehnáno přírodě a každému z nás malým pomazáním matky země přímo na tvář. Na závěr jsme si ukotvili svá přání do nových začátků. Své přání jsme zhmotnili barevnou stužkou na svém zápěstí. Po zapálení ohně každý odevzdal ohni svá přání pro propuštění všeho, co nás tíží ve formě smysluplných slov a bylinek. Pak jsme požádali o podporu a uskutečnění nových záměrů za pomocí okvětních lístků růží. Keltové, k nímž se symbolicky vracíme samotným názvem Keltský telegraf, žili v hlubokém souladu s přírodou, kterou uctívali a respektovali. Světlo je i symbolem osvícení potemnělé krajiny v každém z nás. Jde o symbolický návrat k přírodě, ve které se s přicházejícím jarem rodí nový život. Pro účastníky keltského telegrafu je to jedinečná příležitost začít neopakovatelný večer s mysteriem noční krajiny. Na kopcích často původních keltských svatyní vznikají rok co rok vždy v první jarní sobotu stanoviště, která si pomocí světelných znamení předávají signál, symbolickou zprávu o příchodu jara. Lidé, kteří se na kopce vypravují, si říkají čerti, a podobně jako kdysi Keltové vykonávají něco jako obřady k uctění probouzející se přírody, bohyně matky země, dárkyně životní síly. Co kopec, to jiná skupina lidí, jiný přístup, či chcete-li jiný rituál. Na mystickou jarní akci ve Strážovicích přijali pozvání také členky pěveckého spolku Babské ucho a tak se účastníci keltského telegrafu mohli zaposlouchat do jejich úžasného vokálního murácení. Či je u tebe nájnička, to ty jmény zaplatí. Či je u tebe chazi a jočka, črevíčky kupí. Či
je u tebe chazajočka, červíčky kupí. Červíčky kupí. Svatý Petr z Říma nese flašu vína. Thank you.